niż to skończyło. Thank you very much. Again, please. Yes. A znova. Wow. Tady lítá ten bordel. Co? Že z toho lítá ten bordel. To má dost do těch vlasů. Letadla, jasně. Máte ohňostroj, viď? No. S letadílkem. Ještě ke všemu letí tak blízko. Měli jsme to jen tak? To jo. Přešli jsme akorát na začátku. Baterky. A to má klasické baterky nebo nabíjecí, svoji? Nabíjecí, ale jestli tuškový, nebo to má svojí. Tuškový.